Ahoj, vítejte na kanále Top 5. Dnes se v videu podíváme na nejtemnější a nejbrutálnější věznice na naší planetě. Číslo 5. Černý delfín, Rusko. Tato věznice je pojmenovaná po soše delfína před domem, kterou vytvořili sami vězni. Říká se, že je to jedna z nejtvrdších věznic v Rusku. Jeden vězeňský poručík řekl, že jediný způsob, jak uniknout, je zemřít. Černý delfín se nachází nedaleko hranic s Kazachstánem a je zde ubytováno asi 700 vězňů. Dohromady vězni zabili asi 3,5 tisíce lidí, to je v průměru 5 vražd na jednoho vězně. Vězni černého delfína jsou pod 24-hodinovým kamerovým záznamem. 2 vězni sdílejí jednu celu o velikosti 50 čtverečních stop. Každý vězeň je držen izolovaně uvnitř jedné cely. Jsou vyvedeni z cel pouze na 90 minut denně, které stráví na pustém betonovém cvičišti. Neexistuje zde žádný vězeňský dvůr. Když vězni opustí své cely, jsou nuceni chodit ohnuti v pase a mají dokonce při chůzi mimo celu zavázané oči. Tyto 2 techniky zajišťují, že vězni nebudou dobře rozumět uspořádání věznice. Stráže obcházejí vězně každých 15 minut. Žádný vězeň nikdy před černým delfínem neutekl. Vězni jsou drženi v celách za 3 sadami mříží. 4krát denně dostávají polévku a chléb přímo do jejich cel. Mezi nimi jsou někteří z nejznámějších ruských sériových vrahů, stejně jako pedofilové a čečenští teroristé. Je zde uvězněn například ruský kanibal Vladimír Nikolajev. Vyprávěl, jak omylem zabil muže během opilecké rvačky a pak se rozhodl vyzkoušet chuť jeho masa. Řekl: "A co jsem měl dělat? Odtáhl jsem ho do koupelny, svlékl jsem ho a začal jsem ho řezat. A najednou mě něco napadlo a řekl jsem si, že ho zkusím ochutnat. Odřízl jsem kus masa ze stehna a uvařil jsem ho. Ochutnal jsem to a nechutnalo mi to, tak jsem ho nakrájel a osmažil na pánvi. Jednomu kamarádovi jsem dal maso, vzal ho domů a dal ho manželce. Udělala z něj knedlíky, sama si dala a krmila tím i své děti. Řekl jsem, že to byl klokan. Tady klokany nemáme, tak nevěděli, co to je a jak to může chutnat." V této věznici je známo, že si vězni sebe poškozují na protest proti svým životním podmínkám, přičemž je to také přirovnáno k nacistickému koncentračnímu táboru. Číslo 4. Centrální věznice, která se nachází na okraji Bangkoku v Thajsku. Nebyla postavena jako obyčejná věznice, ale věznice pro nejhorší pachatele, kteří čekají na rozsudky odvolacího soudu a nebo nejvyššího soudu. Vězni, kteří byli odsouzeni k setrvání ve vězení mezi 25 lety až do životí, a vězni odsouzení k trestu smrti, kteří čekali na popravy. Věznice byla vybudována v letech 1927 až 1931. Během své dlouhé historie se centrální věznice stala v Thajsku a Asii dobře známou jako jedna z nejdrsnějších věznic na světě, s podmínkami, které způsobily, že mnoho vězňů přišlo o život nebo o zdravý rozum. První 3 měsíce pobytu každého vězně byli připoutáni železem na nohy, což způsobilo značnou morální ránu a stíženou schopnost pohybu. Vězni odsouzení k trestu smrti byli trvale připoutáni v železech na nohy, než skončili buď popravčí četou nebo smrtící injekcí. Nejznámějším aspektem vězeňského životního stylu byl jeho vnitřní systém, nazývaný chit systém. Vězni v ní dostávali jídlo podle svého postavení, kde se volně dávala pouze 1 miska rýže a zeleniny. Vše ostatní bylo nutné zakoupit, což umožňovalo bohatším vězňům si udělat sluhy z vězňů, kteří byli chudí. Ty pro ně pracovali výměnou za více jídla. V květnu 2013
úředníci v centrální věznici Ban Quang konečně zrušili používání okovů a z jejich okovů brzy osvobodili více než 563 vězňů s dobrým chováním. Tato široce popularizovaná akce měla za cíl dokázat, že časy se v této slavné věznici mění, ale značný počet odsouzených vězňů k smrti zůstávají nadále spoutáni. Thajská kultura nevěří v rozmazlování vězňů. Ředitel věznice řekl: "Thajská vězení jsou tvrdá, nechcete tu být odsouzeni." Špatná lékařská péče je v této věznici standard. Nemocní vězni jsou připoutáni ke svým postelím a čekají na léky, které pravděpodobně nikdy nedostanou. Číslo 3. Vězení Rikers Island, New York. Pobodání, bití a brutální zacházení ze strany vězeňských dozorců charakterizuje toto americké vězení. Věznice plná především pachatelů, kteří jsou uvězněni za drogové trestné činy, je semeništěm násilí a agrese. Jen během prvních 6 měsíců roku 2003 spáchalo 6 vězňů sebevraždu, když se ve svých celách oběsili prostěradly. V roce 2007 byl vězeň Charles zmlácen vězeňským úředníkem, který ho opakovaně bil zezadu. Jeho zranění byla tak vážná, že si vyžádala operaci mozku. Toto vězení má pověst krutého zacházení s duševně nemocnými vězni, kteří se místo porozumění často obracejí k sebevraždě. Tato věznice byla otevřena v roce 1932 a má dlouhou historii zneužívání vězňů. Zařízení bylo v 70. a 80. letech silně kritizováno za přelidněné, nebezpečné a násilné vůči mladším vězňům. Od té doby začala veřejnost volat po uzavření ostrova. V posledních letech toto volání zesílilo v souvislosti s podobnými obavami souvisejícími s násilím a nelidskou povahou ostrova, který je zužováno nedostatečným počtem zaměstnanců, násilím gangů, rozpadající se infrastrukturou, pašovaného zboží a úmrtí vězňů. V lednu roku 2022 stovky vězňů zahájily celodenní hladovku na protest proti otřesným podmínkám v komplexu ostrova věznice, včetně nedostatku tepla a teplé vody v některých jednotkách, nedůsledné lékařské péče, nekontrolovatelných bojů a problémů s bezpečností a hygienou. V roce 2022 tam zemřelo ve vazbě nejméně 19 lidí. Nejméně 9 lidí zemřelo v roce 2023 a v roce 2024 zatím zemřeli 2. Číslo 2. Věznice Santé, Francie. Podle informátorky a bývalé vězeňské úřednice byla tato věznice peklem, kde byli vězni nuceni dožít své tresty v betonových celách plných krys a vší. Vězni byli náchylní ztrácet zdravý rozum, když se vyrovnávali s drsnou každodenní realitou života v této věznici. Blaho vězňů byla na seznamu priorit francouzských správců této mučírny ve velkém měřítku velmi, ale hodně velmi nízko. Slabší vězňové byli běžně zotročeni, silnějšími a znásilňování bylo ve věznici na denním pořádku. La Santé, což se neuvěřitelně překládá jako vězení pro dobré zdraví, je známé tím, že je jediným vězením v srdci Paříže. Je také známé nelidsky tvrdými podmínkami, které přiměly vězeňského lékaře k napsání udavačského odhalení, které podrobně popisuje špinavé vězně, nekontrolovatelnou havěť a duševně nemocné pacienty, aby si ublížili. Sebevražda v této věznici byla nekontrolovatelná. V roce 2002 došlo k ohromujícím 122 sebevraždám vězňů a do poloviny roku 2003 došlo k dalším 73 sebevraždám. Tendence k sebevraždě mohla souviset s hroznými životními podmínkami, které uvrhly vězně do klinické deprese.
Přeplněnost, nedostatek personálu a vězeňské násilí vedlo tyto lidi k polikání čističe odpadních vod, aby jednou provždy ukončili své utrpení. Číslo 1. Věznice Tadmor, Sýrie. Tato věznice leží asi 200 km severovýchodně od Damašku. Počet mrtvých možná nezařadí tuto věznici na první místo na tomto seznamu, ale násilí v této věznici je tak příšerné a naprosto nemilosrdné, že se mi z toho dělalo špatně. Podle bývalého zadrženého vězně jsou zde krvežízniví dozorci, kteří masakrují vězně sekerami. Některá svědectví popisují mučení praktikované ve věznici, které nikdy nebylo použito na žádném jiném místě na světě. A také odhaluje strašnou brutalitu při jednání s vězni. Dozorci v této věznici měli plné oprávnění zabíjet vězně během mučení. Ve skutečnosti vedení věznice zajistilo, aby se mučení účastnili všichni vězni. Mezi způsoby mučení používané ve věznici patří mimo jiné bití elektrickými kabely, bičem a podobnými náhražkami. Shazování vězňů z vyvýšených míst, dokud se jim nezlomily kosti. Lámání kostí a lebek vězňů přímým úderem vojenskými boutami a puškami. Kromě tělesného mučení docházelo i na emocionální mučení, jako je neustálé proklínání vězňů, neumožňování vězňů vidět své věznitele a osoby, které je mučí po celou dobu pobytu ve věznici. Zakazování vězňů spolu mluvit, stejně jako další metody, které měly za cíl ponížit lidskou důstojnost vězňů. Tato věznice byla známá drsnými podmínkami, rozsáhlým porušováním lidských práv, mučením a hromadnými popravami. Tato vojenská věznice byla navržena tak, aby způsobila vězňům maximální utrpení, strach a ponížení. A udržela je pod nejpřísnější kontrolou tím, že zlomila jejich ducha. Vězni byli izolováni od vnějšího světa a bylo jim zakázáno spolu komunikovat. To bude pro dnešek všechno. Pokud se ti video líbilo, tak nezapomeň dát like a uvidíme se u dalšího videa.